Čáslavské nádraží čeká rozsáhlá rekonstrukce, při které by se měl postavit podchod. S železnou lávkou pro pěší tak projekt už nepočítá. Proč si myslíte, že by tahle lávka zasloužila zachovat? Tak tohle dobové fotografie, pohlednice, tady už stojí minimálně od roku 1918, což je letos 105 let. Patří prostě k Čáslavi, patří k železnici, tak to je asi takový zásadní hlavní smysl.